Vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a potažmo tady asi křesťanství a satanismu. Bude to taková částečně filozofická otázka, která se týká možná tak asi tak nějak jako všech náboženství nebo lidský morálky. A jedná se tady o postižení, lidská postižení. Ať už duševní, ale spíš tělesná. Budu mluvit hlavně o tělesných postiženích, se kterými se prostě lidé rodí. Někdo na stránku Satanovy komunity napsal, že Satan může za postižení těchto lidí, neboli že Satan to záměrně způsobuje, že je to vlastně od toho zlého. No a protože se tam od toho strhla taková diskuze, která vlastně byla docela kontroverzní, a nakonec to bylo smazáno, my jsme to nesmazali, prosím vás, tak jsem se rozhodl k tomu vytvořit takový jako stanovisko, nebo nějak poselství Satanovy komunity, jak by se na tohle asi satanismus díval. Tak za prvý, když se podíváme na tradiční náboženství, zvlášť tedy na to evropský, na křesťanství, tak postižení, buď tam jsou teda menšinově spíš obviňováni, vlastně, že Satan může za to, jo, Satan způsobil, že to dítě se narodil slepý, Satan způsobil tohle. A ve většině případů ale se tam vlastně vysvětluje taková jako falešná morálka ve smyslu, no to je prostě boží zkouška pro rodiče nebo pro to dítě, boží vůle. Bůh ví, proč to udělal. Jo. Tenhle ten způsob, kterým buď toho vlastně na rodiče je naložená nějaká nálož, jakože, no víte, to je asi nějaká zkouška vaše, jestli zvládnete celý život se teďka starat jenom tady o toho postiženého člověka, který vlastně jako stěží může mluvit nebo se hejbat. Ale je to váš úkol, vy musíte trpět a pokud se rozhodnete buď jít na potrat dopředu, nebo něco prostě jiný řešení dát do ústavu, tak prostě to je velký problém. A tím nehájím ústavy, jo, protože nás to je taky takový problém sám o sobě. Byla to vlastně morálka, no, filozofie, která umožňovala dál prosazovat tenhle ten status utrpení. A dál podporovalo všechno to, co se dělo. Proti tomu samozřejmě přišly různý jako fašistický šílený režimy, který naopak říkali, no ten problém vyřešíme tím, že je zlikvidujeme. No tak to bylo samozřejmě ještě strašlivější, protože ono to jako těžilo z takové evoluční filozofie, jo. Ono se to zastávalo nebo zaklínalo přírodou, že v přírodě slabí vymírají a takovýhle věci. Ale to ve skutečnosti není zákon přírody. Zákon přírody by naopak říkal vývoj, evoluce. A teď se dostáváme k tomu tématu, nebo k tomu pohledu, který vlastně satanismus na tohle to má, nebo podle mě teda má. A to, že za prvý nemůžeme vinit nebo svalovat vinu na nějakou imaginární bytost kvůli tomu, že se někdo narodil postižený. Za druhý, ta křesťanská morálka sama o sobě vlastně umožnila vznik i všech možných takových jako záchytných stanic, a teďka se to netýká jenom postižených, ale celkově všech možných sociálně komplikovaných, řekněme, živlů, který jsou ze strany katolické charity a všech těch věcí jako podporovány a vlastně se nikdo nesnaží u všech těchto lidí, u těch závislých, nebo u těch bezdomovců, nebo u těch prostě i duševně postižených a takhle, oni se vlastně jako nesnaží to nějak vyřešit. Oni se snaží parazitovat na tom, že tohle to existuje. Protože jinak by samozřejmě neměli jako odůvodnění se starat o ty postižený a všechno. Vlastně týká i matky Terezy a teď nechci nějak snižovat její lidský kvality, její dobrý úmysl, cokoliv takového. Ale když se podíváte, co ona dělala, tak ona zakládala, že jo, hospice nebo prostě místa, kde kam tahala umírající lidi na ulici, žila v Indii. Šla tam sloužit jako sestra, byla nejdřív úplně sama, trvalo jí hrozně dlouho, než vůbec přišli nějaký jako další učenice. Ona tam byla v něčem jako slamu a prostě denodenně viděla, jak tam umírají lidi na ulici úplně opuštěný. A ona, ty umírající, kteří měli za den, za dva umřít, odtahla na nějaké místo a tam se o ně starala a dávala jim lásku. Sám o sobě je ten koncept úžasný. Co se z toho však vyvnulo, byla v podstatě továrna na umírání. Ona postupně získávala vlastně teda kontroverzně od různých diktátorů a pro mě od všech možných lidí prostředky, když se proslavila na to, aby stavila dál tuhle ty místa. A když tam pak třeba přijeli někteří lékaři, jak říkali, helejte se, počkejte, ale tady na tom tu ten člověk neumírá. Ten člověk má normální nemoc, když ho vezmete do nemocnice, tak on normálně přežije.
A tenhle ten taky zjistil, že prostě nějaký procento lidí vlastně by mohlo žít dál, prostě normálně se vyléčit, protože nebyli umírající, oni neměli smrtelnou nemoc. Ale ty řádové sestry tam neměly prostě lékaře, oni sami nejsou vystudovaní lékaři, a oni prostě nepoznali, prostě viděli ho ležet na ulici, tak prostě ho necháme umřít, ale budeme se o něj starat. A to šílené na tom bylo, že je to vůbec nezajímalo, ty řádové sestry. V podstatě zareagovali způsobem, hele, nechte prostě Boha, ať si to vytřídí, prostě Bůh to nějak způsobí. Vlastně taková nedůvěra vůči jako těm institucím vůbec lékařským a vědě. A tohle to startovalo docela kampaň v té době, když se podíváte, nějaký týpek i napsal knihu Matka Teresa Anděl z pekel nebo něco takového, kde to jako hodně, hodně nadnesl, ale vlastně jsou tam podobné argumenty. Když to jsme, tak je to docela šílený, protože oni samozřejmě, kdyby se snažili nějaké vyléčit všechny ty lidi, tak mají úplně jiný přístup, úplně jiný pohled, ale to je jako nějak nezajímavé. Je dost možný, že v dnešní době už se to zlepšilo, že nějakým způsobem se tam o to starají, ale já o tom trošku pochybuju, protože celkově, když se podíváte na katolické místa, katolické charity a všechno tohleto, ono to je vždycky založeno na té pomoci. Jo. Je to hrozně krásný. Přijdou bezdomovci a vy jim dáte oběd, večeři a zase ať si jdou. Nebo jim nabídnete noclehy. Ale vlastně ve výsledku vy jenom dál pomáháte těm lidem setrvávat v tom šíleném stavu. To je vlastně asi jediná výtka, kterou politicky mám třeba vůči Pirátům, že prostě dělají každý 2 týdny vaření guláše pro bezďáky a pro prostě všechny možný lidi, co prostě se toulají po ulici u hlaváku, kde prostě už takhle, je to úplně šílený, je tam takový množství takovýhle prostě feťáků a prostě fakt odpadkáčů lidských, který tam docela jako i obtěžují lidi, ohrožují lidi, prostě naprosto nevhodný dělat takovýhle věci. Rádoby je to dobrý čin, podle takový ty křesťanský morálky pomoc bližnímu svému akutně. Ale vlastně to vůbec žádná pomoc není. Protože vy jim pomůžete jenom v té chvíli, ale vůbec nevyřešíte ten jejich problém. Ani jim nepomáháte ho vyřešit. Naopak jim pomáháte připadat si, že ten problém vlastně s ním jde jako tak nějak žít. A teď proč jsem se rozpovídal takhle vlastně okruhem o tom stejném? Ono to je pořád součástí té stejné křesťanské morálky, která v nás jakoby zbyla. A teď znovu podotýkám, není špatný samo o sobě pomoct těm lidem. Špatný je to, že pak z toho vznikají určité důsledky, pokud to děláme hromadně a pokud to neděláme nějakým způsobem zodpovědně. A to se týká právě i postižených lidí. Ta křesťanská teze vlastně se trvávala na tom, že za prvé spousta zemích, pokud má být to dítě postižený, tak ani nesmí se jít na potrat, pak jsou, jako postupně se to liberalizuje, že v některých pak jako, když už je postižený a má jasný jako nějaký znaky, tak můžete, ale stejně, když se to dítě narodí a zjistíte to až v průběhu, no tak jako máte smůlu. Buď vás jako ta morálka odsoudí, řeknou, no vy jste krkavčí máma, krkavčí otec, že jste odložili to dítě do ústavu, a vlastně to vytváří ty výčitky svědomí. Pak máme obrovské množství zaměstnanců a státních prostředků, kteří se starají o lidi, kteří kolikrát o sobě ani neví, a tak dále, a tak dále. Vůči tomuhle přístupu, který vlastně vytváří parazitující vrstvu, a teď nemyslím ty postižený a ty, ale naopak ty, kteří všichni se o ně starají, ale myslí to dobře vlastně, že oni nejsou zlí ti lidé, když se starají o ty postižené, ale vlastně součást celé té parazitující vrstvy, kvůli které vznikají tedy dvě už skupiny, jak ty postižení, tak ti, kteří se na ně musí soustředit, kteří jsou tady vlastně společensky ne úplně prospěšní. Jo, mohli by vlastně fungovat líp. No na tohle se teda zaměřila ta jednoduchá fašistická morálka, která z té křesťanské trošku tak jako nějak vychází. Když vezmete spousta fašistických režimů, měla s křesťanstvím, církvem a katolickou církví velice dobré vztahy. A není to úplně náhoda, protože to prostě jako k tomu jak tak sedí. Všechny tyhle ty konzervativní náboženství, stejně tak islám, snadno jde zapojit do fašismu, protože už jako Mohamedova vláda v Medíně byl takový jako fašismus v podstatě úplně jasný. Se zabíjením odpůrců, kteří si dovolili jenom Mohameda třeba zesměšnit básni nebo podobné věci prostě. Takže tohle to všechno jde v ruku v ruce s takovým tím černobílem odstranit to černý. No a to vlastně fašisti dělali, že oni si mysleli, že vyřeší ten problém, když budou jako ty lidi likvidovat, což prostě není správně. A teď to skutečné řešení, to, který nabízí příroda. V přírodě samozřejmě, kvůli tomu, že tam není sociální systém, uhynou ti slabší jedinci v fozovkách nebo ti, kteří by byli třeba takhle postižení. Ale ve skutečnosti ta příroda, tohle není její mechanismus jako hlavní. To je vedlejší důsledek toho, jaká je dravost a jaký jsou podmínky v přírodě. Ale skutečně, co příroda o sobě dělá, co je její vůlí, je to, že vyvíjí ty organismy. Ona je obrňuje proti tomu, aby se tohleto příště nedělo. A to je vlastně ta redefinice hříchu jako takovýho, na který už jsem měl několik vlastně videí, když se podíváte hřích, nová koncepce hříchu a podobný, tak
když se podíváte, tak tohle, pokud něco existuje jako hřích, jakože to je zlo proti životu a světu, tak jsou to právě tyto nemoci. To skutečné zlo se skrývá ve všem, co náš život ohrožuje. To, že někteří z našich, a teď to řeknu jako tím křesťanským, bratři a sestry, prostě někteří ze součástí naší lidské rasy, protože všichni jsme si společní a příbuzní, prostě trpí tím, že se narodí nějakým takovýmhle způsobem. Tak nás to přece musí zajímat, protože já teda, když se podívám vždycky na lidi, kteří mají nějaké postižení, se kterým nemůžu nic dělat, tak mi to přijde úplně šílený. Vždycky si říkám, jak jsem naštvaný na nespravedlnost života za ně. Protože si říkám, kurva, za co jako já mám normální třeba sluch, zrak. A proč někdo jiný ne? Prostě jak je možný, že ten systém je takhle nespravedlivý? Jak to je možný, že Bůh by takhle nespravedlivý systém nastavil, že jo? Pokud bych chtěl zkoušet nějak lidský duše, tak proč tam dělá takový až jako výrazný? Přece, když děláme závod, tak ty lidi musí mít stejnou vzdálenost, na kterou běží. Nemůžeme testovat závodníky a dávat jim různé trasy a někomu přivázat prostě nějaký kámen těžký k noze a pak jako dělat, že to je součást nějakého testu. To mi přijde prostě docela zvrhlý. A příroda, jak už jsem říkal, vlastně jako taková vyvíjí organismy. To musí být naše odpověď. My se musíme snažit ze všech sil odstraňovat všechna tato postižení, pátrat v genetice a užívat svého rozumu a vědy k tomu, abychom do budoucna zabránili tomu, aby vlastně ti lidé s takovým postižením museli žít. Věda je naším nástrojem, jak se bránit těmto zlým věcem. No samozřejmě, ta klasická křesťanská morálka vědu dřív nikdy nepodporovala, ačkoliv dneska se to jakože snaží tak snoubit, tak ve skutečnosti to jako není to neslučitelný, ale vlastně je to zbytečně slučitelný. Když se podíváte, věřící člověk, když máte v Bibli napsaný, že stejně svět skončí, že všechny pralesy schoří a všechno moře prostě skončí špatně a všechno bude blbý při apokalypse, ale pak konečně všichni budeme spaseni, no tak nemáte důvod být jako extra ekolog. Proč se starat o to, co se děje tam, když stejně víme, že to tak jako špatně skončí. A stejným způsobem vlastně se nahlíží na všechno. Každý utrpení jako to postižení, to je prostě boží zkouška. A není tam nějaká jako snaha vzdorovat osudu. To je totiž rebelie, kterou chtěl dělat Lucifer, neboli Satan. Teď používám jako, že Satan by bylo tedy to jméno Lucifera, které získal po svém pádu. Dost často v historii ta tradiční morálka tvrdila, že ti, kteří se snaží vzdorovat takovýmhle zákonitostem a vlastně i přírodě, manipulovat s přírodou, že ti jsou ti zlí, že oni jsou ti satani. Oni jsou Lucifer, oni vlastně se vzpírají boží vůli. Přijmi to. No přijmi to, že je postižený. To je asi jedna z těch hlavních myšlenek. Pokud jste viděli Atlas mraku, tak je tam výborná část, kdy na začátku ten mladík, co pak cestuje po té lodi, říká, pokud je svět stvořen Bohem, je tady otázka, jak zjistíme, který věci člověk změnit smí a který musí zůstat neměný, na kterých jako je boží zákon, že prostě to je nedotknutelný. A to je vlastně otázka všeho. Pokud se vůbec podíváme, že jako něco může být takhle zapojezení, tak pak už si jenom každý může hrát s tou hranicí, jako co konkrétně. Protože pokud věříte, že Bůh nastavil nějaký systém a je to všechno boží vůle a všechno boží dohled, tak vy vlastně pokud se snažíte tomu systému vzdorovat, tak jste jako vlastně ti špatní. A proto se lidé dost často i bojí. Ono to vlastně křesťanství sází na přirozený strach lidí. Genetický modifikace, strašidelný. Jo? A všechno a tak dále. Samozřejmě tím neříkám, že nemá být kontrolováno, co se děje při různých výzkumech a podobně. Ale křesťanství neustále až do dnešních dob bojuje proti jakýmkoliv vědeckým pokrokům. A to můžete vidět, jak silný jsou katolické církve, když bojují proti právům na potrat, nebo když bojují proti všem různým takovým klinikám a samozřejmě jsou hlavními bojovníky proti klonování a podobných věcí. Já si myslím, že už to samo o sobě ukazuje docela dost. Kdybych to měl celý nějak satanisticky zakončit, tak budu citovat slova Ježíše z Nazareta, syna Satanova, který, když se ho zeptali na nějakého slepého muže, vlastně tedy vlastně postiženého, a zeptali se, proč on se narodil slepý, mistře? Je to snad kvůli jeho hříchům, které někdy tedy v minulosti spáchal, otázka reinkarnace, toho zda jsme trestáni, nebo je to kvůli hříchu jeho rodičům, neboli zda za to můžou oni. Hledání viny, klasika.
židovské myšlení tehdejší doby. Co na to řekl syn Satanův? Ježíš na to odpověděl, je slepý, aby se na něm mohly projevit boží divy nebo boží moc. A to zní tak, jako kdyby se vykecal z toho, vlastně nechtěl odpovědět. Ale to je přesně to, co my musíme udělat. Pokud existuje nějaká skutečná pravda, nějaké dobro, kterou Ježíš nazýval Bůh, takhle, tak je to určitě ta síla, která nám pomáhá právě na těchto nemocích ukázat moc Boží. A tu moc Boží nemá nějaký zázračný támhle pandulák. Tu moc Boží neosvobodíme tím, že se budeme modlit. Tu moc Boží osvobodíme, když osvobodíme sebe, protože ta Boží moc je v nás. My jsme obrazy Boha. Aspoň podle Bible. Takže z tohohle hlediska je to skutečně jenom součást toho celého a naším cílem by mělo být překonání všech těchto překážek. Tudíž zkoumání v lidském těle a hledání cesty, jak napravit všelijaké takovéhle tělesné vlastně genetické poruchy, po případě jak těm lidem transplantovat ty orgány, nebo dokonce převést jejich vědomí do nového těla. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás podnětlo nějak k zamyšlení, abyste pamatovali na skutečné implikace Ježíšova učení. A doufám, že budete satanistama a že budete aktivní na naší stránce Satanová komunita. Takže to je asi tak všechno, koukněte na světovýnáboženství.cz a těším se zase příště. Novorozeně nic neví o jméně.